Dneska nejsem v Londýně, ale jsem v Chebu. Ale tady je britská vlaječka za mnou. Takže se tu cítím jako doma. Tady je i česká a německá, takže v Sudetech s britskou vlaječkou jako doma. A je tady za mnou sraz veteránů Škodovky, které byly vyrobené před 89. zhruba, protože tam je napsáno ČSSR. Jsou to malí ďáblové, už tady pištěj. Troubí, auto nepištěj. Tak, slyšíte. A zajímalo mě mimo jiné, jak vidí majitelé veteránů Green Deal. Jestli se na ní už těší, anebo jestli se na ní netěší. A jestli někteří i hodlají svoje autíčka vykuchat a dát jim elektromotor. Vy máte asi podobný motor, ne? A myslíte, že byste ho mohli třeba vykuchat a udělat z něj elektromotor v budoucnu? No, když budeme museli, tak jo, no, ale radši ne. Radši ne. Je to možné, ale radši ne. Jak dlouho vám trvalo, než jste si dali dokupit vaše veterány? 2 léta? 3 léta? A bylo snadné schánět součástky? Jak jste to dělali? Tehdy jo, protože to bylo asi 15 let zpátky. Tak kolem roku 2005, ale myslím, že dneska tu by bylo trochu těžší zehnat ty díly. A vy jste odkud? Z Polska. Z Polska. A ty součástky jste scháněli jenom v Polsku, nebo i v Česku, nebo jak? V Polsku a v Česku, ale hlavně v Česku, myslím. A v Česku. A jak to děláte, když scháníte v Česku? Jako na bazarech nějakých, nebo jak, nebo máte nějakou? Různě. No, na bazarech, na těch srazech a také, myslím, že na Aukru. A na Aukru, ano. Na Bazoši. Aha. No, takže na webových stránkách. Takže to dá docela jako práci to sehnat. Jasně. Hlavně asi sehnat. Ale je to zabava. Já nejsem voják. Protože že by vám dala hvězdičky moje. Jo. Jo. Mě vlak, můžu si s vámi udělat fotečku? Můžete, samozřejmě. Proč byste nemohl? To je selfie. To já neznám, to jsou takový ty. Děkuju. Spokojený, dobrý, tak jo. Ahoj. To je z jakých let? Já si pamatuju, že jsem byla malá takový okrový a tohle to jsou nějaký starší, že jo? No takhle, tadyhle to konkrétně rok 1973. Aha. Jo, ale jinak první R-ko bylo 1970 a vyrábělo se do 1980. Aha. Takže 10 let. 10 let. 10 let. Poslední R-ko je tamhle to tmavě modrý, to je model 1980. A tam na tom... To už má vyřejmaný zadní okno. Podle toho to poznáte. Jo, ty... Tady, ano, tady vyřejmaný ty... zadní okno. A vy takhle máte tu uniformu, abyste to měl k tomu, nebo jste i v práci? Samozřejmě, býval jsem, to je uniforma po mně, jak říkám já, to je uniforma po mně, takže jsem byl příslušníkem pohotovostního pluku, jo, tady je píšťalka, to všechno je po mně, jako jo, takže tady máte úplně všechno, na tu se dá i píska dokonce, jako jo, tak. A tohle ještě, tohle je směrovka, s tím se řídí provoz, jo. A tohle je obušek, tím se bije, jo, jako, takže, aby byl ten rozdíl vidět, jo. Aha. Jo, tak. A tohle je čepice, že? Tak to upatří. A jak dlouho vám, helejte, trvalo prostě tohle to? Tobě, tak... Malý holky, to tě baví. To tě baví. Tak. Dějte oskudu, aspoň to bude sledovaný. A jak dlouho vám trvalo dát ho dokupy, nebo jak jste k němu přišli, jste se odkoupil? V podstatě jsem si koupil takový jeden vrak a dával jsem mu dohromady asi 4 roky. Aha. Jo, takže tak to bylo, to pak ještě má složitější historii, ale tohle, asi takhle to bylo. Takže... A koupil jste ho jakoby přímo od policie, když je vyprodával? Ne, takhle, ty se vůbec nedochovali, bylo 5 kusů pouze, jo, já jsem hledal k tomu informace, s tím, že informace se, ty se na to schánili špatně, takže zjistilo se, že jich bylo 5 kusů pouze dodáno pro policii, pro dálniční oddělení kdysi. Samozřejmě ty už se nedochovaly od těch 70. let. No, takže není to, tohle je normální, to bylo normální R-ko a udělal jsem z něj jenom barevný design plus maják, že jo. No, jinak ty se nedochovaly, bohužel, dochovalo se pár černobílých fotografií. Jakože existovaly, ty mám tady právě, protože on to nikdo nevěří, že jo, že takový R-ko vůbec bylo. No, takže bylo jich pouze pět dodáno údajně každý krajský správě, tenkrát Sboru národní bezpečnosti. Dejte se, a co si myslíte, umíte si třeba představit, že řekněme za 10 let už pak prakticky nebude možné, abyste s ním vyjel na ulici? Já myslím, že si to dovedu představit, že se nedají lidi tady v této zemi.
Vy víte, o čem chci mluvit, víte, chci říct, chcete ho vykuchat a dát tam místo spalovacího motoru elektro? Ne, nechci, já neudělám to nikdy, to neudělám. Chci to zachovat, proto jsem to zachovával a zachovám to, i kdyby prostě nebyl benzín, že jo, no, tak holce začne vyrábět, když se pálí slihovice, jak se začne pálit benzín, jo. Něco musíme myslet, že jo. Nějaký ilegální palírny, nebo no, palírny no, ano, benzínu, no úplně nejvíc. Tak když si vemete, že aha, benzín je odpad z ropy, že jo, tak jako myslím si, že bude za těch 10 let, že to je nějaká teďko fáma taková, ono se na to přijde, že to úplně všechno tak není a vymyslí se motory, které budou spalovat určitě bez emisí a oni už jsou, že jo, ale to přeci ropný magnáti nemůžou potřebovat, ne? To si myslím, že za 10 let ještě asi se svezeme, určitě se svezeme s těmahle historickými autama. Tak to je super, děkuji. Mohl byste mi takhle na kameru jenom ukázat, třeba otevřít dveře, no, ještě by se měli trošku jak něco vizuálního? Určitě, to je interiér. Mám tady pravýho berana, protože ta kožinka není nic moc na ten Tesla. No, já si to chápu, no. Jo, super, jasně, a ono to má takhle zadní. Můžu se podívat ještě na motor, jestli... No jo, no, tam to moc neuvidíte, nebo... ale je tam. A tak já, víte co, pro jistotu, kdyby náhodou... Ne, opravdu tam je elektrický, přísám, že je tam benzíňák. Úplně... Je tu benzín, ještě jste nepodlehli, je to vidět. Skoro originál, tamhle mi zraznul trošku ten filtr, netrefil jsem tu modrou. A jinak, jak vidíte, původně bylo oranžový. Tady je to poznat. Takže, no vidíte, takže. Opravdu ještě zdorujete, je to fajn, taky držíte. Zdoruju, zdoruju. Co to může být? To má takový půlkáš. Aha. Když to ještě, jo. A vždycky musí mít takový chatítko. A, to je taková technická pro veterány. Ano. Aha. To je historický, to. To je pěkný. Jo, a... To je takhle přepošení, jo. Jo, aby bylo vidět, co to je. Aha, to má dokonce i nějaký vodoznak, tomu. To je dobrý, to je fakt jak občanka pro auto. No, přesně tak. Takový pas pro auto. No. Chtějí jako skončit postupně ty auta se spalovacíma motorama a být jenom ty elektro. Myslíte si, že to bude fungovat? Já si myslím, že to nebude fungovat. Proč myslíte? Že to stejně tu elektriku může někdo vyrobit, bude to drahý a pak musí si likvidovat ty baterie na likvidaci a to, co to jde, musí to probíjet a to všechno stojí peníze a nebude to levný to. Já si myslím, že to nebude fungovat. Já jsem si všimla, vy tam máte přeškrtnutou tu Evropské unie. No. Můžu se zeptat tady schválně? No, nesouhlasím s tím, co ona nám nařizuje. Ale byste chtěl náš Czechsit? Koho? Czechsit, jako odchod z Evropské unie, nebo... Jo, to by se mi taky líbilo, nebo já ani nevím. Já opravdu... Mám spíš jenom takový ty hospodský názory a... Jasně. Helejte se a řekněte mi, vy máte docela zajímavý ten volant, to jste si nějak nadizajnoval sám, dělal, nebo? No, je to vlastně bodovaný, takže mám rád takovýhle ty americký styly. Aha. Vy jste se rozhodl takhle mít takovýhodle veterána? No, od té doby, co jsem v 18 dostal školu Rapid, to jsem zničil, tak za rozprodej těch dílů z toho, tak jsem si koupil ještě starší kupéčko český. Aha, a to jste si teda dával dohromady sám? No. Jo. A s pár přáteli vlastně, ale vlastně, no dali jsme to takhle, jako kdo co umí, tak jsme to nějak dali dohromady. A jak dlouho to trvalo? Renovoval jsem to 2 roky. A ty díly, jak se to schání, ty díly? Dřív se to ještě dalo schánět dobře po burzách, ale teďkom už je to takový na prd. A co si myslíte, když by se muselo opravdu ta Green Deal, jak je, do 10 let, teda se chtějí snížit ty emise, můžete si třeba představit, že byste vykuchal ten motor spalovací? Ne, v žádném případě, šel bych proti systému a jezdil bych tak pořád stejně dál. Hele, já už to mám 26 let, to auto.
a dávám to dohromady jenom po kouskách, vždycky každou chvilku se něco namíná. Jednou před 16 rokama jsem to tak nějak zhruba celý rozebral, nalakoval, dal jiný motor, jinou převodovku. No za tu dobu už tam mám si třetí převodovku teda, jo. Už třetí převodovku? No, pak jsem předělával nápravy a takovýhle, jo, to už jsem taky měnil dvakrát, to už bylo po laku. Takže ono to není, že jsem to udělal najednou všechno, jo. Dělal jsem to za provozu, dával jsem na široký nápravy takové kraviny, ale potom, když už to bylo rozebrané celý, dal se novej lak, tak, tak potom přišli nějaký další úpravy, ne. Takže prostě na tom je pořád co dělat. Jo, vždycky člověk něco napadne, dneska už to se vracím zpátky do originálu, jo. Měl jsem tam plastový nárazník, teďko tam má chromovej, měl jsem tam jeden stěrač, teďko jsem tam vracel zpátky dva, jo, takže už to trošku vracím do originálu. Ne. To byla doba tuningu tenkrát, za těch, když tam 26 let, co jezdím, tak to už říkal tady Zdeněk, tak je to má jako vytuněný a takhle, no, dneska už se to vrací trošku do originálu. Ty tuněné auta už nemají hodnotu, ne. Takovou. Aha, takže naopak dneska spíš čím spíš ten, čím, původní? Ty větší, jako, čím víc původní, tak tím je to lepší, no. Protože já už to mám zprasen nějakým tuningem. Jako. A můžete zhruba někdy vzpomínáte, kdy se to začalo lámat, kdy jste jako přestal, nebo kdy se přestal být zajímavý ten tuning a spíš se to začalo vracet do... No ono to byly doby, když já jsem vlastně vyjel na můj první sraz v roce 2000, tak tam byly, to byly samý plasty na autech, samý oplastovan za nějaký 3-4 roky, to se asi nějaký 3-4 roky se to mění, pak to asi bylo všechno bez plastů, pak se tam dělali různé nádechy, výdechy, pak se zavařovali další 5 let se zavařovali nějaký originální díry, co jsou ty kliky na dveře, jo, prostě nějaký ty, jo, to se zavařovalo, no a teď se to vrací tyhle ty starý auto spíš do originálu, no, jestli je to, já nevím, 4-5 let zpátky, co se to tak nějak spíš vrací, já nevím, ta doba se nějakým způsobem změní, zlomí se to někde, jo. Nevím, je to můj názor teda, jo. Prostě když to vidím takhle na těch autech, a to jsem jezdíval tuningový srazy, teďko spíš jezdím na ty srazy těch veteránů, na historiky a takhle. To tenkrát to ještě nebylo tak starý auto, když jsem to koupil. Teďko už jo, no, už má 50 let. A když teďko říkáte, že se to takhle různě jakoby mění vždycky nějak po těch, ne dekádách, a třeba po 4-5 let, tak teďko třeba za 10 let, teda má být Green Deal, tak nějak dokončená ke svýmu tomu a to už možná budou veterány všichni auta. Umíte si třeba představit, že byste tenhle motor, který jste tak pracně scháněl, vykuchal a dal tam elektromotor? Ne. To musí bručet to auto. To musí být slyšet ten motor. To musí smrdět trošku. Jako je to pravda na tu ekologii nebo takhle, ale nedovedu si představit, že by měl elektrický motor k tomu. K tomu určitě ne. No. K těm autům to patří, takhle byly vyrobený. Jo. Ani třeba hybrida? Jako do těch aut určitě ne. Já vím, že prostě možná přijde doba, že už se s tím nesvezu. Jo. Ale to už, jako už je mi taky dost a si myslím, že 15 let, že s tím budu jezdit, tak už budu v důchodu, už mi to potom asi bude jedno. I když taky, tenkrát byla nová Fabie, v roce 2000 nebo takhle, jak se mi nelíbila, no dneska jí mám. Si člověk na to zvykne, no. Mění se to časem. To se mění časem, no, vlastně to prostě člověk nějak do to zpět, dozraje k nějakému jinému názoru, nebo podobnému, nebo uhne nějakým způsobem, čemu se třeba teďko bráním, tak jako za 5 let prostě to udělám tak nějak a no to bude fungovat. Kamarád mi taky ukecával nějaký 4 roky, aby se tam vrátil ty dva stěrače. Tak se tam taky bránil, no tak už jsem je tam vrátil letos. No. Vy jste i tam neměl nebo jiný? Já jsem měl jenom jeden. Centrální stěrač jsem nějaké to na prostředku. No, tak jsem tam vrátil dva stěrače zpátky. Můžete mi to ukázat? No, mám to i tady na vyfocení někde. Tady mám jeden stěrač ještě. Nevyfocený, vy to máte rovnou ve 3D. Aha, tak to vy takhle máte, no teda. To je fakt úžasný. Já se tak udělám přešvenk, to vypadá totiž hezky. Auto. Už jsem se to načtěl. Mhm, jasně, to byl ten veprostřed a teď takhle máte dva. Proč vlastně jste se rozhodli zrovna pro Škodovku jako veterána mít? Co? Dlaczego akurat Skoda jako veterán? To musisz powiedzieć. Jako ja byl dzieckiem, ja widział taki wóz w Niemiecku. A potem ja zapomniałem? Potem ja kupił Škodu Fabiu, jedynku. Gdyż ja myślał o starym wozu, tak wspomniał na to Škodovku, na to 110 R i hledal, až kupil. Aha. A můžu se stát, proč jste třeba si nekoupil radši nějaký polský auto? Přeci jen. Ne, to je mnohem zajímavější. Proč je pro vás Škodovka zajímavější? Protože je to sporták. A v Polsku takové auta nebyly. No možná Polonez Coupe, ale to není to. To není ono.
Aha, a jaký to je mnohem krásnější. Polonezov nebo polských vozidel starých je mnoho. A takové 3 nebo 4 v Polsku. Aha, takže vy jste v Polsku, jste unikáti v podstatě. Ano, jo. No tady ale asi taky. No na v tom momentě, na v tom okamžiku. No tak, jasně. Aha, a jezdíte teda pravidelně na tyhle ty srazy? Jo, to už bude náš čtvrtý zraz, ano. Aha. A co si myslíte, má to Green Deal nějakou budoucnost? Umíte si představit, že jednoho dne třeba za 10 let už se nebude moc jezdit? Ani na tom nemyslím. Oby ne. Myslíte si, nebo hybrida třeba, že ještě... Ne, ne, chcete to je prostě... Článek rodiny. Jo. Člen rodiny. Familie. Jo, rodiny. To je člen rodiny. Správně jste to řekl, člen rodiny. To je člen rodiny a kdybyste ho předělal na elektromotor, tak už by to nebylo... To už by nebylo volno. To už nebude to. Tak snad nechají veteránům nějaký výjimky. Jo, ať... To bylo všechno, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina Zlotý. Na východě tady štipný, tady je za náma taky škodovka, ale ta je moc nová teda. Takže jezdí tady i nový škodovky, ale ty nejsou součástí výstavy. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna, ale teďko z Chebu.